Takže testujeme GoPro kamerku. Byli jsme na lavičce u svatého Václava. Teď se vracíme. Marcela ještě hledá houby. Vlastně jednu našla už. Tady krásná příroda. Ve vzádu bor. Nevím, jestli to bude slyšet, ale... Vzduch je včelí. Testovat ten mikrofon. Jestli je lepší než u Lamaxu. No, taky ten stabilizátor, jestli funguje.